Nazdar. Takže dneska je 8.12. Já jdu dál rozbalovat adventní kalendář od Very. Zatím tady máme držák nabity, pouzdro na nástroje, Torx 8 šroubovák, elektrikářský plochý 2,5 mm a pozidry v jedničku s laserovým koncem. Takže jdu rozbalit teďka pátý den, myslím. Pětka. Že by tady pětku zapomněli dát. Nebo jsem slepý prostě. Já nevidím pětku. Jo, protože pětku už jsem rozbalil. Aha, tak to bude asi tím. Takže šestku. Ano, na to jsem docela zvědavý. Tohle je magnetizátor. A možná, že i demagnetizátor. Asi jo. Akorát, že nevím, jestli ho teďka můžu vyzkoušet. No, asi můžu. Našel jsem si jeden bit, co tady byl na stole. No, tak bych řekl, že už to je zmagnetované asi na furt. A fakt, funguje to. Takže takhle se to zmagnetuje. A takhle se to odmagnetuje. Dobré, takže funguje, super. Tak to byla šestka, sedmička tady. Je tady bit. Jsem si teďka nemusel brát bit z jiné sady. Tak tohle je Pozidrift 2, takže ho dám rovnou tady do futrálu. A osmička, to znamená dnešní den, tak kdo ještě nemáte otevřeno, tak si to radši vypněte. Osmička je tady. Tady je prodloužení na bity. Takže to patří tady. Krásné. Takže dneska nejzajímavější věc asi tady tenhle magnetovač, odmagnetovávač. Tak to je všechno. Tak zase za 3 dny, nebo tak nějak. Tak čus.